Dobrý den, já jsem Bára Soukupová a dneska tady sedíme opět s Davidem Burešem z firmy Bureš a partneři. Ahoj Davide. Ahoj. A vítáme vás na kanálu o investičních nemovitostech a dnes se budeme bavit o velmi důležitém tématu, trochu techničtějším a číselném, a to, jak správně počítat výnosnost vaší investiční nemovitosti. Já jako laik, a myslím si, že hodně lidí k tomu tak přistupuje, přijdu, řeknu, tady mám byt, ten mě stojí 5 milionů, nájem z něj bude takový a takový, nájem krát 12 měsíců a to je procento výnosnosti z ceny toho bytu. Ano. To asi tak úplně není, že, Davide? Kdyby to tak bylo, tak tady nebudem. Tak tady nebudem, ale tohle, co jsi teď popsala, je typický případ v podstatě 95% investorů. Takovýmhle způsobem se uvažuje a uvažovalo u většiny běžných neprofesionálních investorů vždy. A já vím, že to není správně, proto bych se dneska snažil ukázat ten pohled na to, jakým způsobem se o tom má uvažovat. My totiž, když chceme koupit nemovitost, tak my musíme zvážit všechny příjmy a všechny náklady, které v čase do budoucna s tou nemovitostí budeme mít. Pokud vycházím z toho, že investor, člověk, který to kupuje za účelem nějaký budoucí renty, nějakého příjmu, tak ve skutečnosti tu nemovitost kupuje na nekonečno. Naši klienti nejsou lidi, kteří by teď koupili a po nějaký úpravy, opravy to za rok prodali. Takže my opravdu pracujeme s těma lidma, kteří to mají na dlouhou dobu. To znamená, že v tu chvíli první věc, kterou musíme vždy započítat, je samozřejmě kupní cena. Ale to není všechno. My, když chceme započít kupní cenu, tak současně s tím musíme započít i všechny náklady s tím spojený. To znamená, donedávna jsme třeba museli platit 4% daň z nabytí, teď aktuálně už ji platit nemusíme, zákon už nám prošel, tak v tu chvíli tohle to nekalkulujeme. Ale dříve jsme to kalkulovali. Stejně tak my musíme propočítat potřební opravy. Když budeme brát nemovitost, která je v pohodě, bez jakýchkoliv problémů, tak stejně my v té kalkulaci používáme do výdajů 20 tisíc, protože 20 tisíc znamená nějaký generální úklid, malování, jsou tam nějaké drobné opravy. A to je věc, která tam vždy je nutná. Ve chvíli, kdy ale pak tam přijde ještě nějaká oprava kuchyně, respektive výměna kuchyně nebo výměna koupelny, tak se bavíme o dalších více nákladech, které zas musíme do toho připočíst. To jsou v podstatě takový první dva nejdůležitější náklady, které máme. A proti tomu my musíme vždy kalkulovat pronájem, který máme v tom daném bytě, velikosti a místě, jakoby v nějakým průměru ročním, protože logicky v lednu budu mít trošku nižší než v květnu a já dopředu nevím, kdy to zrovna budu pronajímat, takže beru nějaký roční průměr. A v tu chvíli už se začínám dostávat do nějakých obrysů, který mi to začíná ukazovat, ale pořád jsem na začátku. Já musím extra z toho vytáhnout třeba fond oprav, který já nemůžu účtovat tomu klientovi, protože ten jde z mé kapsy investora. Ten já nemůžu přeúčtovávat. Já přeúčtovám pouze zálohy za elektřinu, za vodu, plyn a podobně, teplo, ale ne za fond oprav. Takže to si už musím dát do zvláštní kolonky jako výdaj. Stejně tak, když kupuju tu nemovitost na hypotéku, tak platím nějakou splátku hypotéky po nějakou dobu. A to musím všechno do toho taky započíst. Hodně lidí třeba vůbec neřeší to, jakým způsobem bude platit daně z té nemovitosti. A většina lidí, většina investorů automaticky jde a platí daň paušálem. Ano, je to jednoduchý. Ale stojí mě to v průměru 1,2 měsíčního příjmu, 1,2 násobek měsíčního příjmu z pronájmu. Každý rok. A přitom, když použiju správnou metodu, to znamená odpisy plus úroky, které se dají do reálných výdajů, tak se v tom paragrafu 9 dostanu do situace, že třeba první 12-13 let mám nulovou daň
Případně, když by si byla ještě OSVČ podnikatel a měla z podnikání nějaký příjem, tak si můžeme tenhle ten tvůj příjem ponížit, protože ty výnosy, teda ty odpisy mi vygenerujou dokonce ztrátu. Mm-hmm. Takže já ti můžu ještě každý rok v těch počátečních letech zlevnit daňovou povinnost na běžném podnikání. Až takhle můžeme jít do takovýhle detailu. A tohle je služba, kterou vy kompletní tomu klientovi dáváte. Vy vlastně mu pomůžete všechny ano. tyhle věci nastavit, tak aby on si ty náklady ano. uznal, aby zefektivnil vlastně, snížil ty daňové náklady. Nejčastěji se to řeší tak, že buď ten klient si to přes nás nechá celý vyřešit, mm-hmm. přes naší účetní firmu, která zpracovává pro všechny naše klienty, přiznání, anebo si promluvíme s jeho daňovým poradcem, respektive účetní, který dost často nejsou zaměřený na nemovitosti, takže stačí 10-15 minutový rozhovor a ty lidi už přesně vědí, jak to řešit. Mm-hmm. Ale je důležitý tohleto dopředu vědět a počítat s tím. Mm-hmm. Stejně tak je velmi důležitý počítat i s zhodnocením. Já jsem tohle se zrovna chtěla zeptat, protože jsme doteď mluvili vlastně o výdajích, o kterých třeba standardně nikdo v té kalkulaci nepočítá, což by mi pořád snižovalo to procento té výnosnosti. Ale určitě. Naopak tvůj argument je, pojďme investovat do nemovitostí, tak co nám to procento výnosnosti naopak zvyšuje a proč se nám to vyplatí? Jsou dvě věci, které nám to v dlouhodobém horizontu budou zvyšovat. A to vidíme teď tady mezi náma v posledních pár letech dost razantně. A tou nejzásadnější částí je každoroční navýšení hodnoty nemovitosti. Ono v praxi nikdy to není tak, že to bude jedna linie, která jde strmě nahoru. To v praxi není. Když bych vzal poslední 10 let, tak za těch 10 let to bylo 2008 až 10 byl propad, pak byla plochá část až do 2014 a pak byl raketový nárůst 2014 až 2020. Tak vypadá skutečnost. Ale v průměru, když se budeme dívat na dlouhý období, tak třeba za poslední 20 let je v Praze, a teď mluvím za všechny byty, to znamená velký, malý, novostavby i starší byty, tak je průměrný roční nárůst hodnoty 7,9%, což je velká část. Když si vezmu, že vedle toho příjmy z pronájmu, se nám taky navyšují v čase. Tam ten dlouhodobý průměr se pohybuje někde kolem 5,9. My teda v té kalkulaci všude počítáme konzervativnější částky, ale je potřeba vědět, že tohle je poslední 20 let. A to, jestli to zrovna příští rok bude o trošku méně, není tak podstatný. Nás zajímají dlouhý, opravdu dlouhý pohledy, protože ten klient to chce vlastnit dlouho. Tady asi nastává jeden z takových docela klíčových momentů pro to, kdy vy vašim klientům ty nemovitosti i spravujete. Protože si dokážu představit a vidím to kolem sebe, když někdo se o ty svoje nemovitosti stará sám, tak asi zapomíná, když to řeknu, zdražovat těm svým nájemcům přesně tak. ty byty a vlastně přichází o tuhle tu možnost. To, co jsem teď tady zmínil, že každý rok v průměru se zvyšují nájmy o 5,9%, tak to v praxi znamená, že my, když to spravujeme, tak máme smlouvu vždy na rok. My máme smlouvu s tím, kdo tam bydlí, smlouvu podnájemní, protože s majitelem máme smlouvu nájemní, takže pak děláme podnájemní. A každý rok my tu smlouvu s tím člověkem, pokud tam chce bydlet dál, uděláme úplně novou, za aktuální tržní podmínky. To znamená, když mezi tím se zvýšil nájem o 500 korun, tak to bude prostě o 500 korun. A kdyby ten člověk se v tu chvíli podíval na internet, na to, jaký jsou byty v okolí, tak on uvidí, že je to za těch třeba 15 tisíc, co my mu teď nabízíme všude v jeho okolí. Naším cílem není to dávat o 2000 dráž, když nemá ten byt takovou hodnotu. Ale jenom jít s tím trhem. A je naprosto běžný, že klienti, kteří za náma přichází, tak nám řeknou, že třeba posledních 5 let vůbec neměnili nájem. A přitom třeba za posledních 5 let narostl nájem třeba o 50%. Jo, to jsou kolikrát ohromné čísla, které ty majitelé v podstatě vyhodí do vzduchu. Mm-hmm.
Takže tohle byl nárůst nájmu, který je pro nás hodně důležitý, stejně jako nárůst nemovitostí. A vedle toho je potřeba ještě pak počítat s dalšíma parametry. Hmm. My třeba, když pro ty klienty ty nemovitosti spravujeme a vyhledáváme, tak to taky něco stojí. A my, abychom tu kalkulaci udělali férovou, tak hned od začátku musíme počítat s těmahle nákladama. Mm-hmm. Takže tam dáme ten poplatek 1,8% plus DPH za to, když vyhledáváme tu nemovitost z té kupní ceny. Mm-hmm. Stejně tak jako těch 15% z toho, když se o tu nemovitost dlouhodobě staráme. To znamená, že po všech těchto číslech, které se tam vložejí, mm-hmm. tak nám to musí vycházet. Pokud bychom po tomhle propočtu zjistili, že ta nemovitost nevychází, tak ji prostě nebudeme kupovat. Mm-hmm. To nedává smysl. Důležitou roli asi v té kalkulaci hraje i to, jakým způsobem já tu nemovitost financuji. Je to tak? To je velmi podstatný faktor, mm-hmm. protože jestli tu nemovitost koupím teď za hotový, mm-hmm. anebo to koupím na úvěr a dám z vlastního třeba jenom 10%, tak to mi tu výnosnost ohromným způsobem promění. Abys měla představu, po započtení všech těch informací, které tady jsou, tak v tom běžném příkladu při 4,5 milionovém bytě 2KK tady v Praze, já si vezmu 90% úvěr, to znamená dám do toho ze svého 450 tisíc dokupní ceny, plus na ty drobné opravy a odměnu, když to budeme vyhledávat, tak jsem někde 550 až 600 tisíc. Tak v tu chvíli jsme v pozici, že já se ptám po nějakém čase, třeba po 15 letech, tak se ptám, co mě vlastně těch 600 tisíc vložených do toho vložených mm-hmm. přineslo po těch 15 letech. A pokud bych to koupil za hotový, tak já v tu chvíli uvidím, že čistý roční zhodnocení bude tak někde kolem 7-8% ročně. Včetně všech těch zhodnocení a navýšení nájemného po zdanění. Ale pokud já použiju úvěr na 90%, tak za stejných podmínek já v tom 15. roce se dostanu na číslo, které je třeba kolem 20%. Mm-hmm. Protože jsem použil relativně velkou páku a málo vlastních peněz. Tím pádem mám místo jedné nemovitosti, třeba ty nemovitosti 3, 4, 5. A to je ten rozdíl, který mi zvyšuje ten výnos toho mýho vkladu. Mm-hmm. Takže z tohohle mi vyplývá, že já, když mám nějaký základ, mm-hmm. tak vlastně začnu nakupovat byty a postupně pak kupuju další a další, jak na běžícím pásu. Je to takhle easy as that? Ne, to takhle rozhodně není. Každýho z nás, protože já i sám jsem investor, který do těch bytů už 20 let investuje, tak každýho z nás v určitý chvíli něco zastaví. Mm-hmm. Nejčastěji je to právě bonita vůči hypotéce, to znamená, už mi banka nepůjčí další peníze v tu chvíli mm-hmm. a musím čekat, až ty příjmy se mi navýšejí. A mně se navýšejí ty příjmy v momentě, kdy ty byty, které jsem teď aktuálně nakoupil, budu mít pronajatý a budu moct počítat s těma příjmama z toho pronájmu, mm-hmm. což bude třeba za dalšího půl roku. Takže já musím chvíli čekat, takže to mě brzdí. A na druhé straně mě budou brzdit ty moje vlastní prostředky, to znamená ta hotovost, kterou já do toho musím dát. Zejména na počátku tu hotovost potřebuju, ale v průběhu času už můžu místo té hotovosti používat ty nemovitosti, které jsem před třeba 5 lety koupil. Mm-hmm. Oni narostly na hodnotě a mám tam ten volný prostor, který je nezadlužený a můžu je použít jako dodatečnou zástavu. Mm-hmm. V tu chvíli nepotřebuju vůbec peníze z tvý kapsy a pokud mám tu bonitu v pořádku, tak já si můžu koupit další nemovitost. Třeba 5., 6. Mm-hmm. Takže tohle všechno hraje roli a musí to být dlouhodobě promyšlený, aby to dávalo smysl. Takže ideálně asi na začátku promyšlený, když s ano. tím začínám, nebo třeba jsem v situaci, že mám jednu nemovitost, kterou jsem si koupila trošku tak jako zleknutí, že mi někdo poradil, že investovat do nemovitostí je dobrý, tak pak můžu přijít za vámi a vy mi pomůžete vytvořit nějaký strukturovanější plán. Přesně tak. Člověk, který za náma přijde, tak to probíhá tak, že my na začátku zjišťujeme vůbec cíl toho člověka. Mm-hmm. To znamená to, co říkáme často ve videích, my potřebujeme vědět, za kolik let budeš chtít peníze a kolik měsíčně jich budeš chtít. Takže třeba za
15 let budeš chtít 50 tisíc měsíčně v dnešní hodnotě peněz. Mm-hmm. A to je něco, co nám, co jsme schopni dopočítat, jakoby zpátky na začátek a říct, potřebujeme třeba 5 bytů. A my, když si spočítáme tvůj aktuální bonitu a to, kolik máš volných peněz, tak nám třeba vyjde, že teď si můžeme koupit 3 byty. A víme, že 3 byty teda vyřešíme na začátku, ale další čtvrtý byt může být za další třeba 3/4 rok a další pátý byt zase třeba za další rok. Prostě musíme to postupně a co nejrychleji získat do toho našeho portfolia, protože ta rychlost znamená, že máme pak víc času, aby mohla ta nemovitost pracovat, než ty z toho budeš chtít ty peníze. Kdybychom tady zaspali, koupili 3 nemovitosti a pak 5 let nic nedělali, tak zaprvé ty další nemovitosti budou o kus dražší už, takže i já po tobě budu potřebovat víc tvého vlastního kapitálu a i vyšší příjmy logicky, než když to koupíme tady dříve. Takže já, když jsem někde ve věkové skupině mezi 30 a 40 lety, tak už jsem vlastně zaspala. Tak jsi ještě pořád v pohodě. Lidi, kteří jsou do 40 let, tak v tu chvíli jsou bez problémů z tohohle pohledu, protože můžou použít ten dlouhý 30-letý úvěr. A to je věc, která mě jako investorovi, nebo tobě jako investorovi v tu chvíli hodně pomáhá, protože máš nízký splátky. Když by si byla v kategorii 55 a já ti spočítám, že můžeš mít úvěr třeba jenom na 15 let, tak budeš mít hodně vysoký měsíční splátky, protože celá ta akce bude krátká. Úrok bude pořád stejný, ale ta splátka dluhu bude prostě vysoká. Takže to znamená, že ten úvěr musíš každý měsíc dotovat. Že už se nebude platit sám z toho nájmu toho bytu. Přesně tak. Ale pořád to dává smysl. Pořád to dává smysl. Je lepší dotovat a nechat pracovat tu nemovitost, než nemít nic a mít peníze na účtě. Jo, to rozhodně. Smysl dává, i když tu nemovitost koupíš za hotový. Pořád na tom budeš stokrát líp, než kdyby ty peníze si měla jenom na tom účtě. A za náma chodí dost často klienti, kteří právě dlouhou dobu měli ty peníze na účtě a počase zjistili, že vlastně ta inflace a všechno jim ty peníze znehodnocuje, takže je lepší, když budou mít nakoupený 4 byty. Teoreticky, i kdyby je nepronajímali, jenom je vlastnili, tak je to pro ně lepší, než mít ty peníze na tom běžném účtě. Takže takhle je potřeba přemýšlet. Super. Vracíme se k tomu, co už jsme říkali mnohokrát v našich videích. Je potřeba pracovat s daty a s konkrétními čísly a ne s emocemi, pokud nám jde opravdu o výnosnost a o udržení hodnoty našich financí. A na to si myslím, že David a jeho kolegové jsou ideální pomocníci, protože jak jste viděli v dnešní velmi technické debatě a v těch kalkulacích, opravdu není to tak jednoduché, že si vezmete byt za 5 milionů a pronájem za 20 tisíc a tím si spočítáte výnosnost z vašeho bytu. Takže pokud vás to zajímá, určitě se nebojte Davidovi ozvat. My vám zároveň děkujeme za zpětnou vazbu na všechny naše videa, za vaše komentáře a budeme rádi, když se nás tak, jako to děláte, budete ptát na další věci, které vás zajímají a navrhnete nám další témata. Díky moc, Davide. Děkuji. Pokud vás zajímají investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa na našem YouTube kanálu. A pokud se o nás chcete dozvědět více, nebo si případně domluvit osobní schůzku, tak klikněte zde. Abyste nezmeškali další nová videa, tak dejte odběr pod videem a nezapomeňte zaškrtnout zvoneček pro upozornění na nový obsah.